Jarní počasí i nálada už po dlouhá léta provázejí rally Český Krumlov. Letos se jela po 31. a sami jezdci její trať znovu označili za velmi členitou a zajímavou. V itineráři bylo celkem 17 rychlostních testů, ale odstartováno bylo jen 16. Na zajímavé terény mezi Zátoní a Rožmitálem se těšilo nejen početné publikum, ale i naše kamera. RZ však byla kvůli neukázněným divákům v cíli zkoušky zrušena. A tak došlo i na lidovou tvořivost. Jistebničtí hračičkové prý nehodlají přistoupit na to, aby VRCčka byla jedinými superspeciály v naší zemi. Ale teď už vážně. Ze startovní rampy v Českokrumlovské Jelení zahradě sjelo celkem 94 posádek. Vedle lídrů tabulky šampionátu, tedy Pecha a Uhlas Czech National Euro Oil Teamu, kteří jeli s Fordem Focus VRC, a jejich nejvážnějších soupeřů Kresty a Hůlky s Peugeotem 206 VRC v barvách týmu síť Peugeot, se s největším zájmem očekávaly dvě premiéry. Posádka týmu JM Racing Tomáš Vojtěch a Štěpán Palivec představila první soukromý Peugeot 206 VRC v českých zemích. Jak to už v podobných případech bývá, neměl liberecký jezdec prakticky žádnou šanci se s novým autem blíže seznámit a už vůbec ne natestovat kilometry potřebné k tomu, aby potenciál vozu téměř shodného s Krestovou 206 mohl využít. A tak nebylo divu, že jel opatrně, místy dost nepřesně a příliš důrazně brzdil a jaksi podvědomě nevěřil, že podvozek jeho auta snese i drsnější průjezdy zatáčkami, než si prozatím mohl troufnout. Ono je s takovým autem kus kumštu vůbec odjet z místa a vyznat se ve všech těch hejblatech, která snad více připomínají pilotní kabinu letadla než palubní desku automobilu. Pro začátek tedy starší z Vojtěchů dojel až 12., ale byl to pro něj především test. Na místo hrdinky se v barvách Stylex Touring Pro Sportu představil poprvé doma na trati významné soutěže Tomáš Enge, kterého navigoval Petr Gross. Hned po první rychlostní zkoušce museli opravovat vylomené kolo, ale povedlo se to a Tomáš si vedl dobře. Do cíle první etapy dorazilo 75 posádek, když defekt způsobil technickou závadu, ostatně podobně jako loni, hned při seznamovacím tanečku ve vojenském prostoru Boletice, například Semerádovi a Ceplechovi, respektive jejich Mitsubishi Lancer Evo 5. Jen necelé 2 zkoušky trvala i premiéra dvojice Wagner Fanta s Nissanem Almera Kit Car, o jehož z mrtvých vstání se snaží v dílnách plzeňského rototýmu. Spoustu problémů přinesl aktuálním lídrům Formule 2, tedy Petákovi a Benešové, rozbitý tlumič levého předního kola jejich Peugeotu 206 Kit Car. Ztratili velmi mnoho času a zůstali tentokrát bez divizních bodů. Udrželi si tak vedení jen ve třídě A7. Ostře sledovaný souboj o prvenství v absolutní klasifikaci se však odvíjel víceméně podle očekávání. Kresta si do večera vyjel náskok 20 vteřin a příliš ho nezbrzdila ani neobvyklá závada na 3. rychlostní zkoušce. Když jsme se jako děti pokoušeli vysvětlit, že to či ono se pokazilo jaksi samo, obvykle to neprošlo. Ale Krestovi se prostě samo od sebe rozbilo zadní okno. Pech byl druhý a jel přesně tak, jak před soutěží plánoval. S jistotou bez výraznější snahy rvát se s Krestou za každou cenu. Bodový stav mistrovství se vyvíjí ve prospěch mladých plzeňáků a Ašin je i přes své mládí velmi ukázněný závodník. Dokáže přesně odhadnout, kdy je čas potěšit divákovo oko a kdy je třeba myslet výhradně na výsledek. Všech 12 zúčastněných VRCček do cíle první etapy dojelo a překvapením snad bylo jen 3. místo Valouška s Houštěm a Korolou. Jak slíbili na Valašce, tak učinili Trněný a Price. Místo Toyoty Corolla už nastoupili se Škodou Octavia VRC a spolehlivě si drželi 4. pozici. Dost dlouho se s nimi prali i Štěpán Vojtěch a Ernst, ale jejich Corolla neměla nejlepší víkend. My jsme měli problémy bohužel na té poslední páteční vožce, kdy nám odešla celá hydraulika.
takže jsme absolvovali tu vložku nouzově, prostě bez posilovače řízení, bez diferenciálu a na manuální řazení. Pak se to podařilo nějakým způsobem opravit, ale hned po výjezdu z ranního servisu nastaly další takové komplikace, které nám to stížily. Dorazili jsme tak na start RZ Malonty. No a na ní bohužel praskla hadice posilovače řízení, což měl za následek zase, že to neposilovalo, což by nebyl až tak hrozný problém, jenom by to znamenalo ztrátu, ale bohužel volej vytek na rozpálený vejfuk a to začalo hořet, takže jsme museli uprostřed kousek za Tomášem Engem zastavit a měli jsme trošku problém to uhasit, protože jsme k tomu měli navíc defekt. Auto bylo poměrně nízko, nemohli jsme se tam dostat hasičákem, takže jsme měli takovou bojovou chvilku, ale byl to potom už malý plápolající ohýnek jenom. Takže už by to chtělo nové auto? Asi by to chtělo nový auto, no, ale to není bohužel jednoduchý, my o to budeme usilovat. Jak se nám to podaří, to uvidíme. Takže jsme se přesunuli do sobotní etapy Seat Rally Český Krumlov, kterou nedokončili 4 vozy specifikace VRC. Na Malontech, nedaleko od Štěpána Vojtěcha, skončili po havárii také Enge a Gross. S ohledem na zprávy o možném angažmá Engeho ve Fittipaldiho týmu v americké sérii kart a dost možná i návratu do Formule 1, bych zatím bral plánovanou účast Tomáše v dalších soutěžích mistrovství republiky přece jenom s rezervou. Trojan a Nesvadba byli po sobotě 7. a jeli stabilně. Pak se najednou otevírala šance na body za 5. místo, protože Béreš měl náskok jen 10 vteřin. Ale na výjezdu z římovského rallycrossového areálu byl Karel příliš rychlý a ještě, že jeho Octavia alespoň zůstala viset nad hřbitovem. Při vzpomínce na Krumlov si však pilot týmu OMV příště nejspíš odplivne. No, asi radši se půjdu dívat příště, protože to vyjde levnější a bodově to vyjde stejně. Karle, popište trošku historii vašich problémů na této rally. No tak letos to vidíte, loni jsem rozbil Corollu tady na jednom horizontu a předloni Čeliku. A co to? Nevím, asi to zakletý Krumlov pro mě, no. Ovšem nejvýrazněji výsledek Seat Rally Český Krumlov ovlivnila smůla, která postihla vedoucí posádku Kresta Hůlka. Někde na trati 15. rychlostní zkoušky dostali jejich Peugeot ránu do spodní části vozu. Takových kontaktů s tratí musí soutěžní auto přežít během závodu desítky. Ale Peugeot týmu Bosian si postavil hned na konci římovské šotoliny hlavu. Co se to vlastně na předposlední RZ stalo? Myslím si, že se rozpadl mezinápravý diferenciál, takže vlastně nejde pohon vůbec vlastně přes pohon nejde vlastně ani na přední, ani na zadní nápravu, takže tím pádem vlastně můžete řadit, jak chcete, ale vlastně vůz nejede. Přitom už to vypadalo, že je všechno hotovo. Jo, fakt je ten, že jsme jeli na dojezd, vyloženě tyhle velikosti zkoušky jsme řekli, že jenom dojedeme, protože opravdu náskok veliký, po celou dobu jsme si vlastně vedení udržovali a naopak jsme ještě zvyšovali, takže je to smůla, ale to je rally. Kdy a jak se ten nemocný diferenciál začal projevovat? Vlastně před servisem na poslední rychlostní zkoušce z ničeho nic vlastně se rozpadla polosa a po výměně polosy jsme vlastně se měli, ale bohužel ta příčina byla asi ještě větší. Takže příště Akropolis? Příště Akropolis. Když Václav Pech míjel odstavený Krestův vůz, bylo mu už jasné, že o další vítězství by ho mohla připravit jen obrovská smůla nebo zbytečná jezdecká chyba. Na startu poslední zkoušky měl na druhého Valouška náskok 2 minuty a 18 vteřin. Takže přirozeně zvolnil a jedinou, alespoň částečně novou trasu v itineráři krumlovské rally zvanou Kohout ve finále nejrychleji projel Trinér před Trněným. Do té doby vyhrávali výhradně Kresta a Pech. V pátek to bylo na vítězství 4-3 a v sobotu 6-2 pro Krestu. Pech a Uhel však nabídnutou šanci využili a po vítězství na slovenské rally Tatry si připsali další úspěch. Pech tedy obhájil i loňské prvenství v Českém Krumlově a soutěž pro vás okomentoval z pohledu jezdce.
Jak jsem řekl před závodem, myslím si, že krumlovská soutěž je nejtěžší z celého šampionátu českého. Jsou tu nejkrásnější, ale nejtěžší rychlostní zkoušky. Podle toho jsem taky avizoval, že si myslím, že tady na Romana mít nebudeme jezdecky. Taky se to potvrdilo, na jednodušších vložkách jsme mu, si myslím, dobře sekundovali, ale na těch těžších jsme přece jenom ještě něco dostávali, ale byl jsem s časama naprosto spokojený. A prostě s autem se nic nestalo. Měli jsme perfektně připravený auto, drželo vlastně bez jediného problému. Dovolil jsem si udělat ještě jeden defekt, jednu gumu, ale i to jsme zvládli a jsme v cíli. Jaký je váš další program? Teď si odskočíme zase na jeden závod na Slovensko a pak už se budeme soustředit na Bohemia Rally. Druhé místo je životním úspěchem posádky Barum Rally týmu, tedy Valouška a Hluště, synů v minulosti úspěšného pilota a spolujezdce. Tak zcela určitě druhé místo jsem nečekal, jeli jsme sem určitě získat nějaký výsledek, nějaké body, protože jsme měli v poslední době hodně smůlu a z našeho pohledu se rally opravdu vyvedla. Lze tedy říci, že i s tou ne úplně nejnovější Toyotou lze stíhat špičku českého mistrovství. Tak ono tohle už je ta ne nejnovější, ale už je to ta lepší verze Lexus. Ale prostě myslím si, že to auto je furt kvalitní a furt má hranice někde jinde a určitě se s ním dá i stačit. Valoušek a Houšť, posádka, která na trati působí jako velice dravá, ale způsob jízdy, výsledek vypadá, že jela naprosto v klidu a bez problémů, tak jak je to? Tak my se vždycky snažíme jet i na čas, i zároveň pro lidi. Ono kolikrát se to nezhoduje, jet na čas a pro lidi, ale my se o to snažíme a myslím, že se nám to trošičku daří. Trenér a Horňáček to měli na své víceméně domácí soutěži dosti pestré. Zpočátku museli bojovat s Valouškem o třetí pozici, kterou Emil považoval za reálný cíl svého snažení. 2 rychlostní zkoušky také třetí vydrželi, ale defekt na 5. testu je stál 2,5 minuty a pád nakonec první desítky. V sobotu se postupně probili na 5. místo. Krestův problém je posunul ještě o 1 příčku výše a o bronz si to ve finále úspěšně rozdali s Trněným. Je však třeba dodat, že Trněný a Pricl to trenérovi trochu ulehčili, protože je to posádka, která dnes musí myslet v širších souvislostech, než je jeden dílčí úspěch. Spolu s Pechem a Bérešem jsou už jediní, kteří bodovali ve všech dosavadních soutěžích a cílem je tedy medaile v celkové klasifikaci mistrovství. Trněný závodí až nečekaně vyzrálým soutěžáckým stylem a ukazuje, že v dobrých podmínkách OMV týmu na špičkové výkony skutečně má. Slovenský mladík Béreš s moravským spolujezdcem Starým působili na trati poněkud nervózně. Ke svému Subaru Impreza VLC se chovali nepoměrně zdvořileji než druhdy Tomáš Hrdinka. Ale 5. místo to jsou dobré body a konec konců 19letý jezdec má ještě dost času, aby na tak složité rally, jako je tato, závodil suverénně. Další 2 pozice v tabulce patřily špičce skupiny N, ale dokončeme nejdříve příběh VRCček. Proti rally Šumava se výkonnostně o pořádný kus cesty posunul kupředu Jiří Wolf, který spolu s Jiřím Marešem dovedl letitý Seat Cordova na 8. místo. Tentokrát už to opravdu vypadalo jako závodění s vozem této specifikace. Ostatně počínaje Bohemií možná na efektu přidají i lídři šampionátu Pech a Uhel, jejichž bodový náskok je více než přesvědčivý. Ve skupině N se naopak vedoucí posádka Tuček Tesař neprosadil. Pilotovi vleklé zdravotní problémy i potíže s technikou, to zřejmě byly důvody, proč vítěz ze Šumavy rally víceméně jen objel a skončil 7. Štajf a Janoušek s Lencerem, se kterým Valoušek závodil v mistrovství světa, už po druhé prokázali potřebnou rychlost. Od 2. do 5. rychlostní zkoušky dokonce vedli ve skupině N. Pak přišel defekt, výměna kola přímo na RZ a propad hluboko do pole. 9. místo mezi Enky je jen slabou náplastí. Na Valašce 5. a nyní 6. byli Poulík a Novák, kteří se z divochů mění ve velmi stabilní posádku. Před nimi jeli Prokop s Možným. 4. místo je velkým úspěchem Landy, kterému zřejmě svědčí spolupráce se zkušeným Mitfárou Malčíkem. A 3. pozice patřila Tošovskému a Slámovi.
Mají k dispozici velmi kvalitní techniku a při standardních výkonech posádky jsou asi nejvážnějším kandidátem i na 3. místo v celkovém pořadí této skupiny. O titul totiž i letos jedou Arazim s Gálem a Jandík s Chrásteckým. Jandík převzal 1. místo po Štajfovi v 5. zkoušce a už je z ruky nepustil. Začal na přibližně 10vteřinovém náskoku před Arazimem, pak se obě posádky většinou přetahovaly jen o pár sekund, ale v cíli z toho bylo 23,7 vteřiny pro Jandíka, který soutěž od soutěže lépe a lépe učí rallyovým zvyklostem ex-vrchařský Mitsubishi Lancer Evo 7. 2 vítězství po sobě už mu také umožnila dotáhnout se v tabulce těsně za Václava Arazima. Formule 2 trpí nespolehlivostí svých aktérů. V popředí tabulky už není nikdo, kdo by dokončil všechny dosavadní soutěže. Kralují Vančík a Tománek se Škodou Felicia Kit Car, která zároveň dominuje třídě A6. Vančík vyhrál skoro o 1,5 minuty před svým valašským krajanem a kolegou za volantem Felicie Kit Car Holím, ke kterému se vrátil spolujezdec Bill Latif. Čest plnokrevných 2 litrů zachraňoval až 3. místem Sheen, který s Kulštejnem a Škodou Octavia Kit Car vyhrál i třídu A7. 4. se stejným autem byl Mr. Cimbu a Persky a 5. místo už patří vítězům a zároveň lídrům 2litrových vozů třídy N2000, tedy Vrbeckému a Bisahovi, kteří výborně využívají kvality někdy trochu podceňované Hondy Integra. Problémy s Almerami vrátili mezi N2, tedy do kabiny Hondy Civic, sedláčka a rybníkáře, kteří svou novou třídu hned vyhráli. Enkové 14 stovky nadále vedou Kundrát a Poláček z VW Polo, třeba že je po závěrečné technické kontrole postihla diskvalifikace. Rally Český Krumlov tedy vyhráli Běhálek a Kestler s Toyotou Yaris. Králi a Pětek zůstávají Kneifl a Blažek se svou Felicií Kit Car. Z 1. místa tabulky Formuly 2 odsunul Vančík Petáka. Další 2 pozice patří vítězům Šumavy a Valašky a 2 bodované výsledky posunuli mezi elitu i Šína. Seat Rally Český Krumlov dokončilo 55 posádek. Mezinárodní mistrovství republiky teď čeká přestávka, kterou vyplní sprint rally v Brně a Podkopnou. A začátkem července je na programu první vrchol sezony Rally Bohemia. Je tedy dost času na debaty o tom, co nám předvedou účastníci mistrovství světa Oriol, Gardemeister a Kresta a zda přece jenom neuvidíme na trati tolik očekávanou Škodu Fabia BRC.